V metropoli se nachází mnoho nevyužitých území, takzvaných brownfieldů. Vedení magistrátu nyní představilo strategii revitalizace, celkem 11 z nich. Nejdříve by se mohlo začít stavět například na nákladovém nádraží Žižkov. Myslím, že ty první bagry by tam opravdu mohly za 2 roky vjet a začít tam stavět město. Opačná situace je v Praze 7 v Bubnech. Tam se na rozdíl od nákladového nádraží Žižkov jen tak stavět nezačne. Stále tam totiž ještě není hotová nová územní studie. Tak to je opravdu velmi rozsáhlé území, které je, řekněme, rozděleno na to území, kde bylo nádraží a velké rozsáhlé kolejiště a na to území mezi řekou a stanicí nádraží Holešovice a očekávám, že první stavební zásahy by tam mohly být do 3 let. V Praze se má v budoucnu stavět na více než 10 brownfieldů. Ty se nachází například ve Vysočanech, na Zličíně nebo třeba na Bohdalci. Doposud se ale nezačalo a to kritizují někteří odborníci i opoziční politici. Že mi přijde úsměvné, že v tuto chvíli paní náměstkyně těsně před volbami vychází s takovýmito deklaracemi, když ona společně s Matějem Stropnickým, bývalým náměstkem právě pro územní rozvoj, dělali maximum pro to, aby se v celé Praze nestavilo. Proč vlastně to všechno trvá tak dlouho? Tak, trvá to dlouho z řady důvodů, ale ty dva hlavní jsou, že na těch územích je hodně vlastníků, my s nimi musíme najít nějakou elementární schodu, do toho ještě vstupuje názor městské části a samozřejmě okolních obyvatel. Kromě zmíněných území je plánovaná výstavba ještě na dalších pozemcích. Mezi nimi je například okolí stanic metra C, Rostyly a Háje. Natálie Forsterová, Televize Praha.